Tak dobrý den, dnešní video zase bude skutečně návrat až snad do mého mládí, když jsme v každé vinárně, téměř v každé lepší restauraci se dělalo takzvané srbské filé džulbastia. Dělá se to z pravé svíčkové, já tady mám koupenou pravou svíčkovou kousek, takže si takhle si to trošičku ještě očistím, odblaním. Tak ještě tohleto. Já to samozřejmě nezdělám dneska celý, protože zítra bude tatarský biftek. Takže takhle udělám 4 filátka, asi takhle silná filátka. 1, 2, 3, 4. Tak. Někdo říká, že se to má dělat pěstí, jako naklepávat. Já si myslím, že když to takhle lehonce srovnáte paličkou, ale vidíte, že to opravdu jen tak, to není žádný naklepávání, to je jenom, aby to bylo všude stejně vysoký. Tak. Teď to osolím. Opepřím. Takhle si to dám na talíř. A protože to budu za chvíli dělat, tak už to nebudu ani dávat do lednice. Prosím vás, někdo říká, že se na to má dávat olej, že se to lepší proleží. No, já si to tak úplně nemyslím, ale si to pokapete olejem, nic proti tomu. Takže takhle si to dám stranou a připravím si další věci. Tak vidíte, už se mi tady vaří voda, mám tady rajčátka, pěkná taková. Takhle z nich vyříznu toho bubáka, nebo jak říkají, jizvu po okvětí. No a uděláme si loupaná rajčátka, takhle 3 úplně stačí, jakhle hodím do vařící vody. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a je to ono, jo? A hned vyndat do studené vody. Sporák, píp, správně. No a vidíte, takhle se to krásně sloupne. A nechám to trošičku vystydnout, pak to přepůlím, vydlabu a budu mít ozdobu na ty svíčkové řezy džulbastia. Tak, takhle se to rajčátko přepůlí. No a teďka takhle tou lžičkou, kdybyste měli vypichovátka, já ho teda mám, ale nechci to dělat, protože ne každý ho má. Takže takhle se to proti té žičce palcem se to takhle hezky vyštípne, jo? Aby tam nebyly ty jadýrka, aby tam byla opravdu jenom ta dužina. Takže jedno. Samozřejmě tohle nemusíte dělat, to jenom, já to dělám, aby to bylo takový jako když jsme to dělali za mladá, je to takové vzpomínka, takže kdo to nebude chtít dělat, ten to neudělá samozřejmě. Takže tady mám už připravená ta rajčátka, no a teď si uděláme, to jsme taky dělali v mládí, takzvaný turnovaný šampion, nevím proč turnovaný, ale tak se tomu říkalo. To si prostě vyberete hezký šampion a vezmete si nůž, takhle si ho na to položíte takovým pohybem jednoduchým. Na tom uděláte takový zářezy a ono to pak hezky vypadá, když se to vypeče na to másle. Kameramanku, je to vidět? Ano. Ano. Kameramanka říká, že to vidět je. Takhle jsme, když jsme byli mladí kluci, tak jsme takhle blbli.
A někomu stačila bedna žampionu, než se to naučil, někdo potřeboval 2. Já potřeboval 2, ale někteří moji šéfové to fakt váleli. Takže vidíte, takhle to vypadá, já udělám ještě 1. Víte, na tu chuť to samozřejmě nemá žádný vliv. Ale když budete chtít, aby vaši hosté byli překvapení nebo přátelé, abyste jim udělali něco mimořádně zajímavého, tak to zkuste. No. Tak. Takhle to bude stačit, takhle se to vylomí, ta nožička a máme to připravený. K těm svíčkovým řezům se hodí teda krokety, hranolky smažený, anebo opečený brambory. Já teda preferuji opečené brambory, takže si takhle už tady mám uvařený brambory, takhle si je nakrájím na takový silnější plátky. A dáme si je k tomu jako přílohu potom. Tak už tady rozpaluju pánvičku na ty brambory. Samozřejmě ty brambory je nejlépe dělat na sádle. Takže takhle. Počkám, až se to rozpustí. Mělo by to být dobře rozehřátý. Pak si vezmu ty brambory. No, dneska, když máte tyhle nepřilnavé pánvičky, tak se to dělá docela dobře. Tam dám takhle ty 2 porce. Tak to bude stačit. Posolím to. No, můžete chtít, aby se vám to jaksi nelepilo, tak to můžete takhle na chviličku přikrýt pokličkou a ono se to, jak se to opeče, tak se to pustí, že? Když říkám u těch nových pánví, to asi není úplně potřeba. Tak a teď už rozpaluju tu druhou pánev a za chviličku. Nejlépe je si tu pánev rozpálit na sucho, aby byla hodně rozjetá a potom teprve tam dát olej. Zkusím dost, abych se neopařil. Takhle si tam dám olej. Počkám, až se to rozjede. A budeme dělat svíčkové řezy. Už tam to hezky peče. Víte, že se to hezky na tu pánev nepřichutává, tak je asi zbytečný, abych tam dával ty pokličky. Tak tady ještě chviličku. Musí to být opravdu hodně rozpálený, protože když to nebudete mít hodně rozpálený a dáte tam to maso, tak je nebezpečí, že vám to pustí vodu, což by asi nebylo nejlepší. Ne, že by to nebylo nejlepší, to by bylo špatně. Tak. A je 1, 2, 3, 4 a 1. Tak asi 1,5 minuty, taky záleží na tom, co máte rádi. Jestli to máte rádi medium rare, well done. Já myslím, že takovýto medium je asi nejlepší, takže 1,5 minuty z každé strany a mohlo by to být ono. Teď se vám dělají to brambory. Dáme s kameramankou.
Krásně se to opěká. Nebudeme to přerušovat, tentokrát uděláme opravdu dlouhý záběr. No, opravdu je potřeba, aby to bylo hodně rozpálený, víte, že se to pořád ještě nepouštíte žádnou vodu, aby se mi dělají krásné brambory, vystušíme takhle. Můžete samozřejmě vlažickou, pokud, jak jsem říkal, když se to musel naučit levou rukou, když jsem pravá. Takže asi takhle, no a teď si to pokusím takhle otočit, hop, vidíte, vypadá to krásně. Je to takové jídlo, které bylo opravdu oblíbené a je to taková vzpomínka, jak jsem říkal, na normální. Taky někdo říká, nevím, jestli to úplně funguje, že když si poznat, jestli je to akorát. Když si dáte takhle palec a takhle máte ten sval, tak když to dáte takhle, tak je to takový medium rare nebo hodně krvavý. A jak ten palec dáváte takhle k sobě, tak to takhle tvrdne. A čím je to tvrdší, tak tím je to propečenější. Tak ještě jednou a já myslím, že takhle je to dobrý. Dáme si to takhle na talíř. Tohle dám stranou. No. Tady to nechám chviličku takhle odpočinout a budeme pokračovat. Co bude. A teď tady do toho výpeku dám takhle kousek másla. Ještě malej. Nechám to rozpustit. Mám tady ten na česnek, ten pres na česnek, takže z toho dám takhle česnek. Na ty 2 porce, co já dělám, bude tohle stačit. Takhle. To dám takhle trošku stranou. Takhle tam ohřeju ty tomaty. I ten žampion. No, to už stačí jako docela pomalu. Takhle tam ještě přidám malinký kousek másla, aby se mi to hezky propeklo. Ono ne propeklo, spíš tedy prozřálo. Tak, to nebude dlouho trvat. Teď tady mám booster. Takhle tam nakapu trošku boosteru. No, dám to stranou. A začneme nandávat. Můžu tam ještě ty file dát, tady tu takovou růžovou šťávu, vidíte, že to teda není propečený, takhle to tam dám všechno. Nechám to tam společně trošku pomazlit. No a budeme nandávat. No vidíte, máme to všechno připravené, takže budeme nandávat. Takhle si tam dám krásně do křupava opečené brambory. Nebudu jich tam dávat moc, ať si každý přidá, když bude chtít. Tak, to máme jednu věc.
Teď tady mám ty filátka, jedno, druhý, jedno, druhý. Na to se takhle dá ten tomat, tak hezky. A druhý tomat. I tady na to dáme takhle ten na ozdobu, ten, jak se říká, turnovaný žampion. Jestli to je správný výraz, já fakt nevím, ale prostě jsme tomu tak říkali. Tak a teď tady mám, vidíte, tu šťávu z toho másla, bustru a vejpeku z té svíčkové. Takže to takhle krásně poleju a ocintám jako vždycky. Takhle to otřu. No a aby to bylo taková ta tečka nakonec, tak tady mám trošičku takhle petrželky, takže na ten žampion to takhle nasypu. A vzpomínka na mé mládí je tady. Ať vám chutná.